Ahoj všichni, jmenuji se Kája a vítám vás u dalšího pro mě důležitého videa. Jak už asi víte, snažím se dlouhý roky bojovat proti množírnám a po osvětě krajský veterinární zprávy a policii je podle mě inzerce jedna z největších pák, kde se dá bojovat. A jak se říká ryba smrdí od hlavy, když jsem se dneska po dlouhý době koukla do inzerce, málem jsem se z toho smradu udusila. A tak bych vám dneska ráda ukázala, jak já v inzerci bojuju. Moje první rada pro začátek zní ideálně vůbec psa z inzerce nekupovat. Nejlepší je totiž na tohle starý dobrý strýček Google nebo třeba Facebookové skupiny. Já, když jsem scháněla Brabantíka, jsem přímo našla stránky klubu chovatelů téhle rasy a dala na doporučení a pak jsem se zajela přímo za chovatelkou podívat. Bohužel, ale realita je taková, že většina právě jde rovnou do té inzerce a když už se pak takhle stane, tak je potřeba brzdit a hlavně si ten inzerát ověřit a ne na něj hned volat. Mimo jiný na to jsme natočili parádní video se Sárou, jak nekupovat štěně, tak na to určitě se doporučuju podívat. Vraťme se ale zpátky k inzerci. Když už se bohužel stalo a vy jste si třeba nic nepřečetli o tom, jak si správně koupit štěně, měli jste horkou hlavu, naletěli jste, nebo třeba jenom víte o někom v okolí, kdo právě naletěl a není vám to lhostejný, tak si ukážeme, jak na to a co jste možná třeba vůbec nevěděli, že v inzerci jde. A jako první bych vám ukázala bazoš a pak se vrhneme na anonci. Myslím si, že právě na Bazoši hledá psy asi nejvíc lidí. A jenom málo kdo ví, že je tady i možnost inzerát jak nahlásit, tak i ohodnotit. Proto jsem našla jeden na ukázku, abyste pořádně viděli, kam na to hodnocení kliknout. Je to opravdu malým písmem, takže se nedivím, že to lidi snadno přehlédnou. No a když na tohle hodnocení kliknete, občas se u něj najde taky výpis veškerý inzerce, takže vidíte, co dotyčný prodává, od psů, po rybičky, přes sekačku a taky jeho hodnocení. Tady u tohoto inzerátu vidíme hodnocení, kde lidi upozorňují, že se jedná o překupnici. No a teď si říkáte, no a co dál? Každý takový inzertní portál má svoje obchodní podmínky, které, když inzerující poruší, můžou mu jeho inzerát smazat. Jenom pro příklad. Dotyčný musí dát fotku zboží v uvozovkách, zboží samozřejmě štěněte, co prodává. Ale některý se ani neobtěžují tyhle ty fotky měnit. No oni ty jorkšíři, Bichonci, ono to vypadá všechno stejně. Ale i tak tím porušují pravidla. Mně se třeba nedávno stalo, že jedna holčina chtěla v jedné skupině poradit, protože měla štěně, bylo nemocný. No a já jsem si s ní psala a zjistila jsem, že to štěně je od jedné známý množitelky, která dál prodává štěňata. No a tak jsem teda ten inzerát nahlásila, napsala jsem ještě samostatně i e-mail přímo na podporu a ten inzerát byl stažený. Samozřejmě, že ona po chvíli dá zase nový inzerát a je to běh na nekonečnou trať, ale super, že třeba Bazoš už s tím taky hodlá bojovat, což v minulosti vůbec nebylo. A chci zdůraznit jednu hodně důležitou věc, prosím vás, abyste to hodnocení psali pouze, pokud je pravdivý. Pokud se to stalo opravdu vám nebo někomu, že víte, že to je pravda a není to nějaký troll na Facebooku. Mohlo by se to totiž otočit nejen proti vám a mohl by na vás někdo podat trestní oznámení, ale taky celkově brzdit tohle z toho celkový hlášení a brzdí to ty, kdy, který by mohli dělat na tom, kde je to opravdu potřeba A já bych fakt nerada, aby někdo u manutě začal hlásit inzeráty a oni se na to potom vyprdli a tahle možnost nebyla vůbec. Takže prosím vás, opravdu uh, je to strašně jednoduchý, uh, zaberete ho jenom chvíli času, uh, dělejte to, je to potřeba, ukažte to ostatním, že tam to hodnocení a ty možnosti jsou, ale nedělejte to uh, jenom tak pro zábavu. Uh, no. Takže tohle to by byl bazoš, takový důležitější věci, který jsem vám chtěla ukázat a teď bych se vrhla na anonci. Anonce je jedna z těch, u kterých jsem boj proti množírnám zaznamenala jako první. U jejich inzerátu je taky možnost je nahlásit, takže pokud máte oprávnění důvod podat stížnost, stačí vyplnit formulář. Popsat ideálně situaci a na podpoře ho po kontrole smažou. Kor pokud jde už pro ně o nějakou známou firmu. Není ale důvod se dvakrát radovat, protože většinou za pár dní to množírna stejně zkusí znova a inzerát zase přidá. Tím vás nechci od toho len toho hlášení odradit. Naopak, čím víc budeme tyhle ty podvodníky hlásit a varovat ostatní, tím spíš uh, se pohnou ledy a tím dřív se to zastaví. Jako třetí a poslední jsem si vybrala S-Bazar. I tady máte možnost kliknout na nahlášení inzerátu a dokonce článek, na co si dát pozor při koupi zvířete. Což mě přijde bezvá nápad, jenom se trochu obávám, že moc lidí to nečte. Tak tohle pro mě byly asi tři nejnavštěvovanější inzertní portály, který jsem vám chtěla ukázat. Je jich samozřejmě mnohem víc, ale já vás v tomhle videu nechci uspat a myslím si, že každý, kdo je aspoň trošku šikovný, si to sám krásně najde. Mně totiž jde hlavně o to vám vůbec tuhle tu možnost ukázat. Ač je dost možný, že tím naštvu hodně lidí a možná z toho budu mít i trochu problémy, protože tyhle lidi se tím chovem psů živěj, ale mně to prostě přijde fakt důležitý. Takže proto jsem tohle z to video natočila. A když jsem ho dneska chystala, tak jsem se zkusila podívat na stránky rakouského bazoše a zůstala jsem doslova a do písmene zírat. Nebyl tam totiž inzerát. Fakt tam nebyl ani jeden jediný inzerát. Já jsem si nejdřív myslela, že je to nějaký jakoby error nebo něco špatně. A pak jsem teda zadala do překladače tu větu, která mi na tom webu vyskočila. A tam znělo, prodej zvířat přes internet je v Rakousku zakázán. Takže super, tyjo, to, uh, že jsou okolní státy v řešení množíren jako dost napřed oproti nám, jsem jako věděla, ale že takovejhle krok udělali, že vyloženě zakázali v rakouský inzerci uh, prodávat živý zvířata, tak to je fakt jako super, to si myslím, že je bezvadný. No a jak už jsem právě říkala na začátku, tak po té osvětě, která je pro mě asi na prvním místě, pak samozřejmě krajská veterinární zpráva a policie, ale to by bylo na další videa, je právě ta inzerce další místo, kde se ty množírny dají zastavit. A kdyby třeba takovejhle zákon fungoval i u nás, tak by to bylo fakt super. Ale jsem ráda, že se aspoň pomalu, ale jistě schvalují novely, které dávají smysl, některý teda bohužel vůbec ne, vy s tím národním registrem, že prostě není jednotný, ale to je na dlouhý povídání, já jsem spíš optimista, takže jsem ráda, že je bude přísnější dohled, i když to odnesou i ty poctiví, ale myslím si, že to jsou víceméně maličkosti, které musí absolvovat. A pro chovatele to není zas tak hrozný, kdežto, jak jsem říkala, taky na začátku ty množáky obtěžuje tam dát i aktuální fotku, na tož prostě nechat načipovat štěňata, zaregistrovat všechny feny a takhle. Ale měli by to mít prostě evidovaný, tak jako jsou evidovaný koně a další. Takže je to vlastně v našich i rukách, protože vlastně to, co řešíme my lidi, tak to i rádi řeší politici a je velká šance s tím pohnout, ale nesmí schvalovat nesmysly, ale opravdu novely, které budou účinný v boji proti množírnám a právě zrovna třeba ta inzerce, jste to třeba nevěděli, že i takhle se v ní dá válčit. No a co k tomu říct na závěr? Mně se často stává, když takhle někde varuji před někým, že se lidé často na mě obrací s tím, že co bude s těma štěňatama, který teď ty množírny vlastně neprodej. Tak já vás uklidním. Oni je bohužel většinou stejně dřív nebo pozdějiš někde prodej. Ale řešit ty štěňata je strašně krátkozraký. Co ty feny? Přemýšleli jste někdy nad těma fenama, nejenom nad těma štěňatama? ty, který musí furt jenom dokola a dokola rodit právě tyhle ty které se opakovaně a opakovaně objevují v té inzerci. To je právě mnohem horší a dnes a denně můžeme vidět právě fenky, kterých uh, se ty množitelé zbavují. A já jsem naivní a právě věřím, že přijde ta chvíle, kdy se povede tu poptávku snížit tak, že s tím prostě přestanou. A taky už vidím, že mnoho z nich už přestalo, protože ten nátlak je čím dál tím větší. Takže já bych vás asi chtěla poprosit, abyste k tomu nebyli lhostejný a řešili to a nemávali nad tím rukou a pokud o něčem prostě víte, tak to nahlaste. Není dávno pravda, že krajská veterinární zpráva nic nevyřeší. Naopak já třeba s ní mám dobrou zkušenost a kolem sebe mám hodně lidí, který taky samozřejmě, že se může stát nemilá zkušenost, ale můžete se odvolat a jsou tam prostě další kroky. Takže pokud to chcete tyhle věci řešit, tak to prosím vás ale hlavně řešte s rozumem a, a opatrně, protože množírny jsou prostě velký biznis a můžete fakt kopnout do vosího hnízda, takže opatrně ne, hodně lidí se v téhle oblasti prostě setká se zastrašováním, trestníma oznámeníma. Ne, já sama jsem se s tím setkala, takže jsem dlouhou dobu byla opatrná, ale prostě myslím si, že jako nejde mlčet a že je potřeba o tom mluvit a že není nic špatného říct na tom, že pokud se někdo napálí, tak může ten inzerát nahlásit. Je to maličkost, kterou proto může udělat. No. Tak to už je asi snad fakt všechno, co jsem vám chtěla dneska v tomhle tom videu říct. Já budu moc ráda, když mě napíšete do komentáře svůj názor. Samozřejmě, že když dáte like, kdo by nebyl rád. A třeba když mi tam napíšete, jestli jste třeba o tomhle vůbec věděli, nebo jestli byste třeba něco rádi věděli příště. Mě hrozně baví tyhle ty videa osvětový točit a říkat vám něco nového, co jste třeba nevěděli. Takže moc děkuji, že jste to dokoukali a doposlouchali až do konce a mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!